fanfáru a pochod Uzbekistanu a v té soutěžní části uslyšíte karneval života Jindřicha Pravečka, Offenbachovou uvertúru k operetě Orfeus v podsvětí, hvězdný prach autora Carmichaela, fantazii na téma písně o míru autora Makarova, od autora Augustína tři trubače se solisty Ismailovem, Chodzakbarovem a Čerčirem a nakonec fantazii na téma písně o míru autora Makarova. A já mohu pozvat za dirigentský pultík Jafima Guljajeva.